objevili archeologové tunel zazděný zevnitř. Přečtěte si tu větu znovu. Zazděný zevnitř. To znamená, že ten, kdo postavil zeď, musel zůstat za ní. Navždy. Vítejte v bosenském údolí pyramid u města Vysoko. Zde, pod tím, co mnozí považují za největší a nejstarší pyramidu na světě, pyramidu Slunce, se vine labyrint. Síť prehistorických tunelů Ravne. Nejsou to přírodní jeskyně. Stěny jsou postaveny z opracovaných kamenů a pískovcových desek, poskládaných na sucho bez použití malty. Tisíce metrů chodeb, které se kříží a větví v neznámých úhlech. A tady to začíná být zvláštní. Většina těchto tunelů byla kompletně zaplněna. Ne závalem po zemětřesení. Byly úmyslně ucpané tunami štěrku a písku, pevně udusané od podlahy až ke stropu. Představte si tu práci. Vynaložit obrovské úsilí na vyhloubení desítek kilometrů tunelů. A pak vynaložit ještě větší úsilí na jejich dokonalé zaplnění. Proč? Analýza výplňového materiálu potvrdila, že nepochází z tunelů samotných. Někdo ho sem musel dopravit zvenčí, z říčních nánosů vzdálených několik kilometrů. Mluvíme o stovkách tisíc tun materiálu, přemístěných lidskou silou v naprosté tmě, hluboko pod zemí. Oficiální věda tvrdí, že pyramidy jsou jen přírodní kopce. Ale pokud je to pravda, proč by někdo trávil staletí plněním tunelu pod obyčejným kopcem? Něco tady nesedí. Doktor Semir Osmanagić, vedoucí projektu, se rozhodl jednu z těchto blokád prorazit. Jeho tým se desítky metrů prokousával udusaným štěrkem. Práce byla pomalá, nebezpečná. Vzduch byl těžký a každý úder krumpáče se rozléhal tísnivým tichem. Po týdnech narazili na zeď. Byla postavena ze stejných pískovcových desek jako stěny tunelu. Byla to konečná. Slepá ulička, ale proč by někdo stavěl zeď uprostřed tunelu, který se chystá kompletně zaplnit? Je to, jako byste zamkli dveře a pak celý dům zasypali pískem. Nemá to logiku. Pokud ta zeď neměla něco udržet venku, ale spíše něco uvnitř. Tým opatrně vyvrtal malý otvor. Vzali vzorky vzduchu a organického materiálu zpoza zdi. Z prostoru, který byl hermeticky uzavřen tisíce let. Výsledky z radiokarbonového datování dorazily o několik týdnů později. A když je Osmanagić uviděl, zatajil se mu dech. Organický materiál za zdí byl starý téměř 30 000 let. 30 000 let. Zastavme se na chvíli u tohoto čísla. Přemýšlejte o tom, co to znamená. Poslední doba ledová byla v plném proudu. Většina Evropy byla pod masivním ledovcem. Podle našich učebnic historie v té době lidé žili v jeskyních, lovili mamuty a malovali po stěnách. Nejstarší známé megalitické stavby, jako je Göbekli Tepe v Turecku, jsou staré přibližně 11 500 let. Tady mluvíme o něčem, co je více než dvakrát starší. Oficiální věda říká, že je to nemožné, že v té době neexistovala žádná civilizace schopná organizovat tak masivní stavební projekt. Ale ta zeď tam je a za ní je prostor, který čekal 300 století, až ho znovu objevíte. A teď to začne být ještě podivnější. Jakmile tým doktora Osmanagiće vyčistil první stovky metrů tunelů od zásypu, začali si všímat něčeho zvláštního na vzduchu. Cítil se jinak. Měření to potvrdila. Koncentrace kyslíku se v hloubi tunelu pohybuje kolem 24%. Na povrchu je to běžně 20,9%. Možná se to nezdá jako velký rozdíl, ale vaše tělo ho okamžitě pozná. A pak jsou tu negativní ionty. V typickém městském bytě jich naměříte asi 100 na centimetr krychlový. V lese u vodopádu jich může být 5000. V tunelech Ravne? Přístroje pravidelně ukazují hodnoty přes 40 000. To je vzduch tak čistý, že se mu nevyrovná žádné místo na povrchu planety. Hluboko pod zemí. V komplexu, který měl být navždy zapomenut. Samozřejmě establishment se ozval téměř okamžitě.
V roce 2006 podepsalo 21 předních evropských a amerických archeologů a geologů otevřený dopis, v němž celý projekt odsoudili jako krutý podvod na nic netušící veřejnosti. Tvrdí, že takzvaná pyramida slunce je jen přírodní útvar zvaný Flatiron, trojúhelníkový svah vzniklý erozí. Tunely jsou podle nich pozůstatkem středověkého dolu. Tečka. Případ uzavřen. Ale tady je problém. Odborníci, kteří dopis podepsali, na místě nikdy nebyli. Své závěry učinili na dálku, s fotografií. Nikdo z nich nevysvětlil, proč by středověcí horníci razili desítky kilometrů chodeb jen proto, aby je v zápětí dokonale zaplnili materiálem z řeky vzdálené kilometry daleko. Nikdo se nezabýval analýzou betonu pokrývajícího pyramidu, který je podle Institutu pro materiály v Zenici starší a tvrdší než jakýkoliv moderní beton. O těchto detailech se v oficiálních zprávách mlčí. A v tunelech čekalo další překvapení. Obrovské, hladké keramické bloky, megality. Nejznámější z nich, K2, váží odhadem 8 tun, to je jako dospělý slon. Je umístěn v malé komoře, kde se kříží několik vodních toků. Na jeho povrchu jsou vyryty symboly připomínající runové písmo, které se dosud nepodařilo rozluštit. Nezávislé týmy inženýrů z Chorvatska, Itálie a Srbska provedly měření energetických polí kolem těchto megalitů. Zjistili, že kameny emitují stálou elektromagnetickou frekvenci 28 kHz. Nejedná se o přírodní frekvenci. Je to uměle vytvořený signál, který pulzuje v přesných intervalech. Takže si to shrňme. Máme tu podzemní labyrint, starší než jakákoliv známá civilizace. Vzduch uvnitř má prokazatelně léčivé vlastnosti. Jsou zde obrovské keramické bloky, které generují měřitelnou energii a jsou pokryty neznámým písmem. A to vše bylo záměrně a s obrovským úsilím zasypáno a zapečetěno. Archeologie hledá hrobky, chrámy nebo osady. Hledá stopy po životě, smrti a rituálech. Ale co když tunely Ravne nebyly ničím z toho? Co když celý tento komplex nesloužil lidem, ale něčemu úplně jinému? Myšlenka, že tento komplex nesloužil lidem, je znepokojivá. Ale data nás nutí klást si právě tuto otázku. Pokud to nebylo sídliště, chrám ani hrobka. Co to tedy bylo? Odpověď možná nespočívá v tom, proč byl postaven, ale jak fungoval. Vraťme se pod zem. Geofyzikální průzkumy provedené týmem doktora Harryho Oldfielda v roce 2008 odhalily něco, co na mapách neuvidíte. Celá síť tunelu Ravne je postavena nad systémem podzemních vodních toků. Ne náhodou. Záměrně. Megality, jako je 8letý K2, nejsou umístěny náhodně. Jsou usazeny s milimetrovou přesností přímo nad křížením těchto podzemních řek. Přemýšlejte o tom. Je to jako postavit motor přímo na palivové potrubí. Proudící voda podzemí vytváří elektrický náboj, známý jako piezoelektrický jev, když protéká křemennými horninami. A megalit nahoře se svou specifickou frekvencí 28 kHz tuto energii zesiluje a reguluje. Není to balvan v jeskyni. Je to součástka. Součástka obrovského stroje, jehož účelem stále nerozumíme. A tady je část, o které se v oficiálních kruzích nemluví. Samotný tvar tunelů. Proč jsou tak klikaté? Proč se chodby zdánlivě bezdůvodně otáčejí a vrací zpět k sobě? Pokud by to byl důl, jak tvrdí kritici, hledali by horníci nejkratší cestu k rudné žíle. Ale tady žádné žíly nebyly nalezeny. A chodby netvoří efektivní dopravní síť, tvoří rezonátor. Podobně jako se zvuk šíří a zesiluje v těle houslí, tak energie proudí a transformuje se v tomto labyrintu. Není to dálnice, jsou to střeva živého organismu. V roce 2013 provedl tým srbských inženýrů akustické testy. Zjistili, že určité frekvence, když jsou vydávány na jednom konci tunelu,
dorazí na druhý konec. Zesílené, tunely nejen vedou energii, ale aktivně ji ladí. A teď se vraťme k té zdi. K té anomálii, která to všechno začala. Proč byste vypnuli takový stroj a proč tak definitivním způsobem? Zazděním zevnitř. Představte si, že stavíte nejdokonalejší hodiny na světě. A vaším posledním úkolem je zamknout se uvnitř hodinového stroje a spolknout klíč. Nemá to smysl. Pokud vypnutí nebylo selháním, ale konečným účelem. Pokud celý cyklus stroje měl skončit právě tímto aktem. Zapečetěním. A teď pozor. Analýza materiálu použitého na stavbu zdi ukázala, že kamenné bloky jsou spojeny jílovitou maltou. Stejný jíl byl použit k utěsnění spár. Díky tomu je prostor za zdí hermeticky uzavřený. Vzduchotěsný. Proč taková pečlivost? Nechcete, aby se něco dostalo ven, nebo aby se něco dostalo dovnitř. A co když ten, kdo stavěl zeď, nebyl vězeň? I co když to byl strážce, nebo kněz provádějící poslední rituál, poslední krok v tisíciletém plánu? Ale co chránil? Co bylo tak důležité, že to muselo být navždy odděleno od našeho světa? Možná odpověď neleží v tom, kdo zůstal uvnitř. Ale co zůstalo uvnitř? Zapomeňte na člověka s krumpáčem. Co když tou poslední věcí, umístěnou do komory před jejím zapečetěním, byl zdroj energie celého komplexu? Srdce stroje. A ten, kdo stavěl zeď, byl jen vykonavatel. Jeho úkolem nebylo uvěznit sebe. Jeho úkolem bylo navždy pohřbít klíč. Ale co když ten klíč nebyl předmět z kovu nebo kamene? Co když to byl slib? Nebo dokonce člověk? Zkuste si na okamžik představit tu osobu. Posledního strážce. Stojí v hluboké tmě desítky metrů pod zemí. Vzduch je chladný a voní vlhkou hlínou a ozonem. Jediným světlem je mihotavý plamen louče, který tančí po stěnách a odhaluje tisícileté rytiny. Jeho ruce jsou drsné a unavené. Právě položil poslední, dokonale opracovaný pískovcový blok na své místo. Teď už zbývá jen utěsnit spáry jílem. Práce jeho života. Možná i práce desítek generací před ním. Není tu žádný strach. Jen hluboký, klidný pocit naplnění. Za tou zdí nezůstává vězeň. Zůstává tam účel. Posvátné ticho, které nesmí být nikdy porušeno. A pak zhasne louč a nastane tma. Absolutní. Na příštích 30 000 let. A teď se přesuňme do současnosti. Protože příběh této zdi neskončil. Každé léto přijíždějí do Vysoka tisíce lidí z celého světa. Nejsou to turisté. Jsou to dobrovolníci, učitelé, lékaři, studenti, důchodci. Od roku 2010 se jich na vykopávkách podílelo více než 3500 z 63 zemí světa. Vyměnili svou dovolenou za krumpáč a kolečko. Proč? Co je sem táhne? Jejich svědectví se shodují v jednom bodě, který věda neumí snadno vysvětlit. Mluví o pocitu. O hlubokém klidu, který je zaplaví, jakmile vstoupí do tunelů. Lidé s chronickými dýchacími problémy hlásí, že se jim po pár hodinách uvnitř volněji dýchá. Jiní mluví o úlevě od bolesti nebo o pocitu mentální jasnosti, jaký nezažili léta. Vědci jako doktor Konstantin Korotkov, vynálezce technologie GDV pro měření lidského bioenergetického pole, provedli experimenty přímo na místě. Jeho měření ukázala, že pobyt v tunelech prokazatelně harmonizuje energetické pole člověka. Snižuje hladinu stresu na buněčné úrovni. Zamyslete se nad tím. To není placebo. To jsou měřitelná data. Komplex tunelu Ravné se zdá být jakousi obří, prastarou terapeutickou komorou. A o tomhle se v akademických kruzích samozřejmě nemluví. Pro ně je to jen středověký důl plný bláznů z kyblíky. Ale co když ti blázni znovu objevili původní účel tohoto místa? Co když ten, kdo zazdil tunel, nechtěl něco uvěznit, ale naopak něco ochránit? Představte si, že máte lék na všechny nemoci. Ale víte, že lidstvo na něj ještě není připraveno.
Že by ho zneužilo, zničilo? Co uděláte? Uložíte ho na nejbezpečnější místo, jaké si dovedete představit. Zapečetíte ho. A zanecháte za sebou jen legendy. Čekáte. Ne na den, kdy bude lék potřeba, ale na den, i kdy mu lidé budou schopni porozumět. Možná ta zeď nebyla koncem. Možná to byla jen pauza. Dlouhá pauza. A my jsme teď ti, kdo stojí před ní. My jsme ti, kdo musí rozhodnout, jestli je čas stisknout tlačítko play. 1000 let práce, 1000 tun kamene, vše pro jeden jediný okamžik. A teď stojíte před tou zdí vy. Co byste udělali, kdybyste drželi v ruce nástroj, kterým ji můžete zbořit? Otevřeli byste ji, i kdybyste věděli, že tím možná porušíte slib starý 30 000 let? Odpověď na tuto otázku vás možná překvapí. Protože tým doktora Osmana Gyče, poté co stál tváří v tvář největšímu objevu moderní archeologie, neudělal nic. Rozhodli se zeď neprolomit. Po všech těch metrech prokopaného materiálu, po všech těch letech práce a nadějí se zastavili. Jen krok od odpovědi. Proč? Oficiální vysvětlení je pragmatické. Priority se změnily. Nadace se nyní soustředí na čištění již existujících volných úseků tunelů, aby je zpřístupnila veřejnosti a dalším vědeckým týmům. Zní to logicky. Rozumně. Ale je v tom celý příběh? V kuloárech se mluví o něčem jiném. O hlubokém respektu. O pocitu, že nemají právo porušit něco, co bylo s takovou péčí a záměrem uzavřeno. Že otevření té zdi by bylo jako vytrhnout poslední stránku z knihy, kterou ještě nikdo nepřečetl. Zamyslete se nad tím? Možná, že největší objev není to, co leží za zdí. Možná je největším objevem ta zeď samotná. Je to památník, ne pomník krále nebo boha. Je to pomník jedné myšlenky. Myšlenky, že některé věci mají zůstat v tichosti. Že ne každá záhada musí být vyřešena. V naší moderní době chceme všechno vědět. Okamžitě. Chceme data, fakta, odpovědi. Ale co když naši předkové rozuměli něčemu, na co jsme my zapomněli? Síle tajemství. Hodnotě otázky, která zůstane navždy viset ve vzduchu. Možná účel tunelu Ravne nebyl nikdy v tom, aby nám dali odpovědi o minulosti. Možná jejich skutečným účelem je klást nám otázky o naší přítomnosti. Každý rok tisíce dobrovolníků odklízejí štěrk a kámen. Ne proto, aby našli zlato nebo ztracenou komnatu, ale protože v té tiché, rytmické práci nacházejí něco jiného. Klid, spojení, smysl. Vzduch s 24% kyslíku a 40 000 negativními ionty léčí jejich těla. A ticho léčí jejich mysl. Zdá se, že ten, kdo zapečetil tuto chodbu, nechtěl něco uvěznit. Chtěl něco ochránit, ne před vnějším světem, ale pro něj. Zanechal nám místo, kde se můžeme znovu nadechnout. Místo, kde si můžeme vzpomenout. A ta zeď? Ta je strážcem. Připomínkou, že největší poklady nejsou věci, které můžeme vlastnit, ale stavy bytí, které můžeme zažít. Takže ta otázka zůstává. Ne, co je za zdí,